Kámo, to se prostě laguje ten počítač. Nebudu na tom hrát, nic to neutáhne. Čau lidi, vítejte u novýho videa. Dneska budeme odpalovat počítač. Nemáme tady dneska tolik petard, protože toto jako bude na to stačit i Big Bang. A rovnou můžeme jít na to. Druhý, jo? Jo. Do druhé díry. Co to změní? Tady dáme do toho. Krátku. Nevím teda, co jsem tak chtěl. Kdyby šlo otevřít toto. Tak. Je tam vidět? Stalo se něco? Asi ne. Je to dvacina. Teď by to mohlo jít nějak otevřít. Co je drak? Ten svítil. Jo, RGB. Ten berem, ne? Ten nám křížák tady. A čemu ti to bude? Dobrý. Už jsi jeden bral? On ten nesvítil. Drží tam jako celkem. Jo, chci. Jo, oddělalo ho to. Ale už je volnej. Bomba. Co ho dáme? Tak pod to, to prostě nové spojíme. Vždy se nestalo. No tady se to oddělalo. A jo. Ten druhý dekel. Ty jsi to odpojil. Tady má. A přiložíme tímto. Dobře. Ty to musíme jít zapálit. Já vím, jenom zkouším, víš. Teď už to nezavřem. Nic. Taky nic? No. No jo, očku dělo to. No, tady to dám. Tady takhle mezi to. Počkej, co to je? Puma 2. Já bych to dal. Tady. A tom už by asi se to nejalo. Tak dostal si, dostal to, co si zasloužil. Že jo? Jo. Takže Big Bang 5G. Když jste chtěli ještě někdo rámky, 8 gigovky, tak... Napište si do komentářů. Jo, bylo ve sběru. Tam něco odlítlo až dozadu.
No tak tohle bude asi takový jako dost krátký video, ale pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr a další video bude z trailu, takže čus. Čau.